Agrosalon Země živitelka patří již několik desetiletí k významným akcím propagujícím nejen české zemědělství a potravinářství, ale také řadu dalších oborů. Letošní 46. ročník přilákal téměř 600 vystavovatelů z 19 zemí. Nechyběli významní odborníci, politici, ale především opravdu nekončící davy návštěvníků. Letos jich přišlo více než 120 tisíc. Významnou událostí celého veletrhu je slavnostní zahájení za přítomnosti nejvyšších státních představitelů, včetně současného i minulého prezidenta České republiky, ministra zemědělství a mnoha známých osobností. Na takto úspěšné veletržní akci nemohl chybět Výzkumný ústav rostlinné výroby, veřejná výzkumná instituce, ve zkratce VURV. V České republice je se svými 300 zaměstnanci největším pracovištěm aplikovaného výzkumu zaměřeným na rostlinnou výrobu a příbuzné obory. Středobodem celého agrosalonu je udílení prestižních ocenění Zlatý klas. A v rámci rostlinné výroby začneme hnedka Zlatým klasem s kytičkou. To je pan inženýr Jiří Hermut, Výzkumný ústav rostlinné výroby. Tak prosíme oceněného, aby dorazil za námi. Jedná se o exponát kolekce multifunkčních odrůd péru italského a taky čiroku zrnového. Odrůdy mají využití také jako suchu odolné meziplodiny, jsou právě k suchu tolerantní a hodí se pro pěstování i na chudších půdách. Takže hned na úvod v rámci rostlinné výroby Zlatý klas s kytičkou pan inženýr Jiří Hermut, Výzkumný ústav rostlinné výroby. Děkujeme moc. Co se týče výrobku nebo plodin, které byly oceněny Zlatým klasem, se jedná o plodiny takzvané C4, plodiny čirok zrnový a ber italský, a jsou to plodiny, které začínají se využívat v současné době právě z hlediska klimatických změn. Ta využitelnost těchto odrůd je, řekněme, multifunkční, jsou vhodné jak pro lidskou výživu, tak samozřejmě i pro výživu zvířat, ale má to i další benefity z hlediska půdy, pro kořenění kořenové soustavy v rámci profilu orničního. Co je velmi důležité u těchto odrůd, je jejich rychlý růst a ranost. Právě z těchto důvodů byly i registrovány u nás v České republice a vlastně to využití je pro ten rychlý růst právě výhodné sít tyto plodiny v letním období, kdy ostatní plodiny mají problém, respektive jsou z polí odváženy už ve finální produkci jako pšeničné zrno a tak dále. A vy můžete v tuto dobu sít tyto plodiny, které vytváří produkci do pozdního podzimu. V době kvetení například ruzrok v letním období velmi bohatě kvete a je to velmi zajímavý atraktant pro včely. Takže je to zase takový zajímavý bonus. Co je zajímavé, tak v letošním roce pivovar Klok v Podštejně vyrobil první čirokové pivo a o toto pivo je značný zájem, nebo začíná být zájem mezi populací. A tento produkt z tohoto pivovaru si vybral i pivovar Budvar, který toto pivo čepuje ve svých restauracích. Gratulujeme k zisku prestižního ocenění a přejeme řadu dalších vědeckých a výzkumných úspěchů.